Čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem tady výjimečně s mým kamarádem, jmenuje se Krtek Vlastík. No a budeme hrát Ranked Reloady a asi jdeme do hry. Můžete dát like a odběr a my jdeme na to. Jo. Tak lidi, já bych padal teda do této lokace. Jo. To je výborná lokace. Jo, protože zbytek mi přijde úplně zbytečný. No, přesně. Přesně tak. Tam jsme padali i v mém videu. Přesně. Takže je to bomba. Vlastně, co máš vůbec za rank? Gold 3. Já mám něco Platinum 1, asi 70%. Takže dáme win a bude rank up určitě. Jo, bude mě zbývá asi 10%. Thunder Shotguna, easy. Easy. Kámo, dneska pojedu na Doda, kámo, už mi padla heavy snipa. Sniperka. To se heal. Red Eye, tak to nechci už. Já jsem měl minulou hru a to je hrozný. No, nebo jako mi nejde s tím, prostě nejde s tím stříhat na blízko. Jo. Všichni oni jsou tady nějaký borci. Teďka jsem někdo přiletěl. No ale že tady teďka najednou, já teda nevím, jestli jste to viděli, ale tady se prostě jen tak zavřely dveře. Kam letěl, borec? Tam. Na tě jdu help. Ty vole, fufu. Dead? Dobře, já jsem ubral hrozně moc, ale on mi taky ubral. Če nemá teammatea? Neboj se jí zapali. Pojedem do fightu. Jo, už. Jo, akorát tamhle tady do této lokace nevím, jestli chci úplně fightit, ale tak. Ty krásu, kámo, gatekeeperka, já jí beru fialovou. A jdem tam. Tady borec. Mně jsou dva hlas. Asi 20. Dead. Jo? Zaletu. Jo. Pěkně. Jo, aim. 17. Jo, tady ten. Jo. Hej, pojď tady z té lokace, kámo, dáme se fightovat, myslím. Tady jsou přetlaky. Au. Stávám. Crack. 48 crack. Má jedno. Jako u mě? Jo. Ne, já jsem nepřebyl tu shotgunu. Dead, ty vole! Tamhle dole. Ale to je úplně jiný nějaký. Jo, tady je. Ne! Fufu. Ty vole, dead! Já jsem mašina. Pěkně. Kamo, jo, nejlepší aim s tím hemrárkem. Asi jo, no. Já jsem teďka dal zase borce třeba 100 metrů od nás. Ale editovat neumím. 20. Jo. Fufu. U mě. Pachajte hodně. To už je nebezpečný. Přežij. 4 sekundy. Žiju za tebou. Okay. Ne! On má jednu. Já jsem se k němu prokopal do boxu. Dead? Pěkně. Bacha. Tohle se málem kámo, ty seš stroj, Oba dva, ty vole, jenom s Arkemo! Pomoc. Jo. To asi nepůjde.
Dělej, respawni se, já tady za chvilku umřu v zóně. Ne, pojď, dělej, oživ mě, pojď sem. Pojď dolů. Já nevím, kde jsi, ale... Než jsem. Tady. Dělej. Já mám medkidy. Jo? OK. Nemáš taky nějaký náboje? Nevím. Borci. Já jsem začal chodit. Čej, jsou tady nějaký? Jdeme pušnout, ne? Je tady ještě někdo. Jo, tady jsem předtím umřel. Jo. Ty vole. Hej, vlastně kámo, někam uteč třeba, No nic, lidi, tak tohle to jsme trošku potragédili. Nebo spíš já. Jo, ale to mám hodně do plusu. Já jsem hodně kill. Jo, Kámo, co to je za ty, no. špíňáka, že on prostě kempí v zóně. Co? Plus 10%, ale mě zbývá 2% do platinu 1. 5%, mě zbývá 14. Lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, dejte like, odběr a vidíme se někdy u dalšího, možná bude stream na live event, až bude někdy teďka. Takže ahoj. Čus.